kroků odvěkou zlobu. Obrovský strašný hněv, purpur a krev. Hlubina mlhy a tmy, z šerých údolí, před rozedněním, pustými roklemi po svazích hor. Z hladových polí, z blátivých cest, úhorů, dědin a měst. Z dvorů, chalup a chatrčí, z fabrik, nádraží, skladů. Ze stodol, statků, mlýnů a štol. Z elektráren, dílen a závodů, po cestách, po křivolakých pěšinách. Vysoko po skalách, s tržemi sutí a průrvami. Přes meze sráz, přes pusté útesy, přes žluté podzimní lesy. Řekami přes balvany, přes skalné strouhy, louky, obilné lány, zahrady, vinice, stinné ohrady, spálená strniště. Hložím, bodláčím přes močály. Otrhaní, zablácení, hladoví a zachmuření. Vychrtlí dřinou, zhrublí vedrem i zimou. Znetvoření mrzáci. Zarostlí vandráci. Černí, bosí, podrápaní. Prostí, diví, rozhněvaní k zběsilosti. Bez růží a písní, bez muzik a bubnování. Bez křídlovek, tympánů a klarinetů. Bez pozounů, trubek, flašinetů. Přes záda mošny samý cár a v rukou klacky místo kopí. Co píští šopy sukovic pár. S bodci, holemi, motikami. S klacky, vidlemi, sekerami. S kosami. A s palicemi slunečnic. Staří mladí v proudech se valili vpřed, jak slepě se ženoucí stádo z ohrad vypuštěné. Bez počet zuřivých bíků v křiku a ryku. Za nimi noční klemby kamenný svit. Dali se v let, travá změť. Nezadržitelný, strašný, velicí lid. Noc se rozpadla do záře červánků po štítech hor. Slunečnice pohlédly k slunci. Zora se vzbudila ze spánku štěkotem kulometů. Z dalekých srázů v letu rána za ranou zasvištěly šílené střely. Déšť olova. Hlavně děl, jak sloni s rozšklebenou tlamou, začali řvát. Chvění a strach. Slunečnice padly v prach.
hlas lidu, hlas Boží. Tisíci noži probudený lid, otupělý, ponížený, víc než žebrák zubožený, bez mozku, bez nervů, povstal z neklidné tmy života svého a napsal svou krví svobodem. Díl prvý, září. Hlas lidu, hlas Boží. O Bože, pomáhej svaté věci mozolných, černých rukou. Vlévej nám odvahu do srdcí vzbouřených mukou. Nežádáš otrocké hrbení hřbetů. Ve jménu žití slyš naši přísahu. Tomuto světu vzkřísíme člověka pro život svobodný. Smrt sečtla naše dny, buď jak buď. Na druhém břehu kvete však Kanán, nám pravdou zaslíbená zem. Věčné jaro a živý sen je naší vírou, jistotou, cílem všech přání. Bůh s námi. Lid povstal. S kladivem v rukou zasypán sazemi, jiskrami struskou, se srpem mezi lány provlhlým mokrem prokřehlý zimou. Lidé zdeptaní černou dřinou, s trpělivostí, bez reptání. Ne géniové, Bohem pomazaní orátoři či agitátoři. Ne literáti, fabrikanti, vzduchoplavci a majitelé bordelů. Ne generálové, pedanti, protestanti a černosotněnci. Jen venkovaní, dělníci, neotesaní křupani a negramotní nuzáci, samí kmáni, chámové, chuligáni, divoká zvěř, jeden jak druhý. Tisíce, masy, lid. Tisíce věr. Víra v zítřek dělného bytí. Tisíce vůlí. Vůle ve šťastné žití. Tisíce dravých srdcí. A oheň v každém z nich. Tisíce černých rukou, jež v rudém kruhu obzoru pozdvihli úpornou silou nahoru záplavu rudých praporů, vlajících vysoko daleko nad celou zemí, rozkymácenou v neklidném chvění, plod bouře zuřící, tisíce, masy, lid. Bleskl nad vrchy Balkánu, jež zdvihli břich proti nebi a věčnému slunci klikatý blesk. A hrom s třeskem přímo do srdce rozčísl mohutný staletý strom. Chlum chlumu letící ozvěnu hromu podával dál, přes hroty skal a balvany strmým soutězkám, mezi kamení žhavá lůžka, kde v klubku spleteny užovky spí a zmije, v doupata dračic a ještěrů, do ježivavých slují obrůstaných mechem, a hromobytí splývalo s dalekým echem. S hřměním a hukotem vodopádů, potoků, přívalů vod, zběsile padajících do bezedna, jak hrom. Začíná tragédie. Prví klesli už v krvi. Úderu buřičů letěli v ústrety střely. Zmrtvěly proděravělé prapory a hory burácery.
Nad lesy do šíře prostřenými obroubil útesy temný lem lidí. Táhli sem z dálky černavé řady, sveřepí žandáři se žoldáky. Řekli jim vlast v nebezpečí. No dobrá, krásné řeči. Jenže co je to vlast? Štěkotem kulometů země se začala třást. Prví klesli už v krvi. Daleko za horami rozhřímala se děla. Chvěla se města i vesnice. Ubitá těla, hromada skrvavělá, vystlala úvaly, srázy i silnice. S vytasenými šavlemi jezdecké pluky stíhaly zničené vesničany, dobíjené a střílené výbuchy šrapnelů, fugasů, do všech stran v hrůze rozptýlené, po domcích schytané a porubané ranami krvavých šavlí ve skrytu křístěnků, zajeku zděšených stařen, dětí a žen. Po cestách, v polích, valí se dolů rota za rotou. Pěchota, kavalérie, artilérie. Bubnují bubny k útoku. Panika. Vysoko nad sáry rudých praporů bič purpurových plamenů plá. Tam v zmatku a vzrušení sám odvahou šílený bohatýr z epopeje Pop Andrej legendárním dělem smrtící sedbu seje granát za granátem. U konce sil smrt satanovi zvolal veliký v hněvu svatém. Pak obrátil své dělo zpět. Poslední granát vystřelil na boží chrám, až tam, kde sloužíval své mše a zpíval litánie. Potom se vzdal. Oběšen budiš rudý pop, ať nemá kříž a nemá hrob. A místo šibenice telegrafní sloup. U něho stanul kat, sám kapitán. Oprátka byla přichystána. Balkán se halil v chmury a chlad. A nebe krutost sama. Pop čněl tam obrovský, vztyčený, hlavu výš, v mlčení jako žula. Nad ničím netruchlil a na nic nevzpomínal. Naprosou Kristův kříž zrak k temným horám vzpínal, do dálek, které drtí k příštímu dění. Zbabělé pohledy k zemi vám sráží bázeň před lidskou smrtí, vrazy. A co se změní? Zemřel jeden z nás. Amen. A plivl k nohám katů. Pak sáhl pro oprátku. Provazem obtočil si vaz. K nebesům už se nepodíval a naráz v smyčce se kýval oběšený jazyk v zaťatých zubech. Veliký, vznešený, nedostižený. Noc snesla se nízko. Příšerný příkrov. Pustota ze všech stran uzamčená. Smrtka. Krvavá babizna přikrčená. Číhajíc z každého kouta tmy. Zavřískla a všudy přítomně sahá na toho, komu dnes rubáš utká. Pařátem koslivým, dlouhým a nekonečným, škrtí a stiská za každou zdí
po jedné duši, co hrůzou bdí. O noci tajů nespočetných, utajených i prozrazených. Rynky za skarmínem zbarvené, chroptění v proťatém hrdle zdušené, zlověsné řinčení pout, šatlavy plné lidí. Ze dvora věznic a kasáren povely s ozvěnou smrtících střel. Před postřílením rozkazy. Připravit, klíci zbraň, Pušky zacvakaly Ku Klux Klan. pal! 10 těl ze břehu těžce se svalilo do mrtvých vod rmutné Marice. A skrvavená řeka teskně po proudu dál je vláčela. Odněkud z lidu prázdné ulice vojenská kapela spustila břeskné, šumí Marica. Skrvavená. Na podupaných polích, v trní, v bodláčích, v trsech trávy povalují se rudé hlavy, zrubané, zohavené tváře. Šibenice rozpřáhly černé paže, přízraky z mlh umrlých. V strašlivém pochodu zní bez ustání prostorem údery sekir o kost. Hořící vesnice svítí obzorem. Potoky krve tečou k zemskému lůnu. Je konec. Uragan proletěl krajem. Běs pozbyl síly. Ticho a klid se rozhostili na celou zem. Krvavá oběť bohům všem. Vyspívej můzo Achillův zhoubný a ničivý hněv. Achilles násilí byl a krev. Válečný démon. Zkušený generál vojsk, kterým velel J.V. král Agamemnon. Achilles hrdina byl. Se řadou stužek, křížů, řádů, pědestal klidu a pořádku v zemi. My však už v hrdiny nevěříme. Ani ve své, ani v jiné. Schořela Trója a byla srovnána se zemí. Priamos s Hekubou tam zhynuli. Achilles triumfoval. Čím byla pro něho Hekuba? Vždyť jeho duše barbarsky hrubá neslyší slova svaté plačící matky, která si vlasy rve nad hroby rudými od krve. Jež rázem závratné množství pokryli zem. Achilles hrdina byl, rek, udatný velikán. Bič boží, od Boha seslaný. Zhyne však provázen záští a kletbami. A zahynul. Viny hanebným pádem splatil. Vrah spravedlivě byl potrestán. Agamemnon zabil Ifigenii a zahynul. Klytaimnestra zabila Agamemnona a zhynula. Orestes s Elektrou zabili Klytaimnestru a zhynuli. Jediné zůstalo a přetrvalo řadu staletí. Proroctví věštkyně Kassandry. Předpověděla odplatu a všechno se splní. Bezmezné choutky bohů, rozmary, hry, jejich klání, odvěká boží krvelačnost a štvaní. Každá smrt je pro ně rozptýlením a žertem každý pláč. Vraždy, smrt, krev a zabíjení. Jak dlouho ještě? Nač? Všemocný Die,
Jove. Ahura Mazda. Krišno. Tote. Re. Jahve. Šabaote. Odpověz. Kouřem požárů stoupá a vsluch se vřezává ozvěna křiku zavražděných a řev bezpočtu mučedníků v plamenech na hranicích. Kdo zklamal naši víru? Odpověz. Ty mlčíš. Nevíš. Ale my víme. Hleď a věz. Jediným skokem rovnou do nebe doskočíme. Pryč s Bohem. Bombu ti do srdce položíme. Nebesa bereme z tečí. Pryč s Bohem. A z tvého trůnu mrtvého vrháme tě dolů. Do hlubin k vesmírnému lůnu, v propast bezhvězdnou, železnou. Pryč s Bohem. Po mostech nebeských, přes dálné prostory, provazy, sochory, sejmeme dolů blažený ráj, až sem, na zarmoucenou, krví zbrocenou zem. Co psali filozofové a básníci, všechno se splní. Bez Boha, bez Pána. Září se promění v máj. Životu člověka cesta se otevře daleká nahoru. Nahoru. Na zemi bude ráj. Bude.